trubky. Ty brďo, ale zase ve škole, ale to bude pruda. Vidra, budeme se chovat slušně, ano? A je, vrchní totál už je tady. To abych si udělal na dnešek prezenčku. Tak co tam máme? Vysvětlit Poldům to políčko Mariány na školní zahrádce? No. Školníkovi koupit těhotenský test? Vybrat ve zborovně výpalný. Kolik je 2x2? Tyhle, kámo, tvoje starosti na moji hlavu. Prosím. Že nevím, jsou čeli, no. Mě to oslovíš, Vidra? Sorry, vole, pančeli, no. To, že ti je 40 let, ještě zdaleka neznamená, že budeš porušovat zásady slušného chování ve 4. třídě základní školy. Můžu za to, že jsi mě nenechal prolézt vejš? Vidra, jak tě můžu nechat prolézt vejš, když nevíš ani, jaký je rozdíl mezi samcem a savcem? To náhodou vím. Samec to je chlap od samičky a savec to je můj fotr. Víš co, Vidra, já tě nechám prolíst do vyššího ročníku, když mi teď řekneš vyňatá slova poz. No jasně, to je jednoduchý, to vím. Brzy jazyk zarazit. To je strašně, já tě to řeknu, Vidra, ty seš exot. Ale to teda nejsem, jo, to si jej bacha, ale. To je můj brácha. Chudák černej. Panenko skákavá, tohle je familie. Hele, Tondo, bacha na jazyk, jo. Bacha, nebo na tebe pošlu strejdu. Víš, příští týden ho pustí z lochu a víš, za co seděl, jo? Betonový botičky a glo. Tak co, jsou tady všichni? Určitě. Kde je Černocká? Chlouba mý třídy. Prej chloubám. Hraješ prdku, přitom je blbá jak tágo. A ještě podlejzá. Dneska čekáme velmi těžkou zkoušku. Bude to neohlášená inspekce z těch nejvyšších míst. Přijde si prověřit vaše školní znalosti a podívat se na stávkujícího učitele. Pane učitele, vy stávkujete, jo? A proč? Se na něj podívej, asi za větší obědy, ne? Nejenom za větší obědy, Vidra. Za všeobecně vyšší úroveň našich učitelů. A protože jsem si uvědomil, že nikdo vám lépe nepomůže než my sami. Rozhodl jsem se vzít spravedlnost do svých vlastních rukou. Až přijde inspekce, chci, abyste správně odpovídali na otázky, které si teď naskoušíme, ano, Vidra. Ano. Takže jasně. Znovu, kolik je 2x2? Ty vago, to je tlak, tohleto. Ale něco lehčího by tam nebylo. Nebylo, Vidra, 2x2 jsou 4. A pamatuj si to, protože se tě před inspektorem na to zeptám znovu. No. Petruško, ty co z hudební nauky, to ty umíš. Kdo složil lišku bystroušku? Jako, myslíte, kdo tu lišku složil v lese? Kdo složil operu liška bystroučka? Operu, no. Teď jsem to měla na jazyku. Tak už to vyplivně, tady nejsme do rána, ne? Vy prdláš. Lišku bystroušku složil Leoš? Mareš. Leoš Janáček, Petro. Jo, Janáček, no. Já jsem to věděla, já jsem to jenom zapomněla, protože já se nemůžu soustředit, protože tady Vidra pořád do mě píchá tím nožíkem, já se nemůžu soustředit. No není pravda, já ji vůbec nepíchám. Vidra! Soustejte! Kdo vyhrál poslední volby? Slavie. Demokracie! Sociální demokracie! Říkám, no. Zapamatuj si to, za chvíli se tě na to zeptám znovu. Kdo je předseda vlády? To vím náhodou přesně. Major Zeman. Zeman už tam dávno není. A major nikdy nebyl. Ne, nečup takhle na mě. Je to jedno, ne? Není to jedno, Vidra. Pamatujte si to pořadí, prosím vás, Vidra. 2x2 4. No Petro, Liška Bystrouška, Leoš Janáček, Vidra. Sociální demokracie. Špidla. Vladimír Špidla, musíš ještě říct. Vladimír Špidla. A dáme taky něco těžšího, aby inspektor viděl, ano? Petruško, něco z vyšší třídy, co? Co takhle? Ruský romantiky? Nebo Dostojevskýho? Petro, klasika, viď? Klasika, no? Ano,
klasika, že partner je nahoře, partnerka je dole. To je jiná klasika, Petro, Dostojevský. Dostojevský. Dostojevský je nahoře? Co to je Dostojevský? Ruská trojka. Zločin a trest, bratři Karamazovi. Ano. A idiot! Dobrý den. Proboha, to jste přímo vy? Bravurní postřeh, ano, jsem to já. Promiňte, já jsem očekával nějakou vyschlou inspektorku. A ona takhle zralá třešeň. Bacha, aby vám ta třešeň nezaskočila v krčku. Přejdeme hned k věci. Vy prý stávkujete. Ano, já stávkuji, paní ministrině. A jak? Vyť pracujete. Já, paní ministrině, držím hladovku. A kolik vteřin? Už druhý měsíc, paní ministrině. Chci 15., 16. a 17. plat. Vy nenažranče, nenažranej. Co na to řeknou ostatní? Na ostatní tlabu, paní ministrině, dnes myslím především na sebe. Dobrá. Předveďte, co s těma předostlejíma drobečkama umíte. Paní ministrině, prosím, podívejte se. Vidra? Vidím. Kolik je dvakrát dvě? Čtyři. Paní ministrině, viděla jste? Zírám jako kráva. To ještě není všechno. Petro! Vy jste rozjetej jako porouchanej buldozer. Teď já. Ne, já bych se sám... Moment! Sám bych vedl paní... Hubu. Petro, jak ti říkají, Petro? To je Petra, ne Petra. Leoš Janáček. Perfektní. A jak říkají tvojí matičce? Liška Bystrouška. A teď ty, Packu. Tobě to tak říkám. Jak se jmenuješ ty, Packu? Sociální demokracie. A jak se jmenuje tvůj fotr? Špidla. A jak se jmenuje váš pan profesor? To víme náhodou dobře. No.